jdu z Domažlic přes Nevolice, neboli částečně Nevolicemi. Je tam takový rybníšek a u toho rybníčku jsem se dostal sem. Cesta mě dovede asi na Mrákov. Každopádně. Tohle je kříž z roku 1896. Tady je všude mokro, mám promočené boty a je zde napsáno. Zde ztratili jsme... Jediné je nic, milovali jsme... Náhlá bouře se zde rozpoutala. Takže území v okrese Domažlice. Louka v území v okrese Domažlice. Zatím po mě nikdo nic nechtěl, problém byl v Nevolicích, kde štěkali psi a hodně mě to dostalo. Tak jsem už začal říkat o tom, jak se začíná vyvíjet Nevolický gang, že určitě lidi určitě tam mají nějaké cíle nebo nějaké plány, ale je to většinou drogová závislost. Území Nevolic, okres Domažlice, v blízkém okolí Domažlic. Neznám ty lidi, nevím o nich absolutně ani. Každopádně chci vědět jediné, kdy mi dají pokoj lidi žijící ve městě Kojetín a lidi z Husové ulice. Nikdo se o ty lidi v Kojetíně nechce v téhle zemi starat. Já nevím, co oni budou dělat, ale určitě by se měli starat hlavně o to, aby měli svoje rodiny, svoje děti dané dokupy, pokud si nějaké děti vůbec zařídili. Pokud nechtěli žít jako samostatné jednotky, prostě žít bez dětí a snažit se starat o to, aby byli v hajzlu pryč, tak se mnou nejde domluvit. Já nejsem člověk zakládající rodinu. Protože jsme neměli nárok na život. Můj děda byl utlačovaný a utiskovaný v obci Lipová, nedaleko Dřebohostic. Nebyl utiskovaný, ale samozřejmě nějakou záhadnou věcí se stalo, že ho tam někdo prostě přemlouval, zahráli na něho nějakou prostě fintu, nějakou hru a snažili se ho obrát o peníze, které měl našetřené na svůj vlastní pohřeb. Obrali ho jenom tím způsobem, že prostě říkali, nebo někdo tam přijel a říkali, že ten přeplatek za elektrickou energii, Takže on dával 5000 bankovku, celou 5000 bankovku a oni mu měli vracet 4000, protože on měl jenom 1000 korun přeplatek. Nebo měl doplácet. Já nevím, jak to tam tehdy bylo. Já to nevím a je mi to jedno. Ale můj děda nechodil po lidech a nerozkrádal jejich majetek. Nebyl člověkem, který kradl a nerozkrádal majetek lidí. Byl bych rád, aby se už vyjasnilo konečně, kdo může za vykradení mojeho dědy a mojí babičky. Jinak s lidma v České republice nikde nejednám. Mám jít na skurvené místo, které se jmenuje Lomeček nedaleko Starého Klíčova. Určitě v tohle období, kdy mrholí, tam bude spousta místních gangů starat se o jednoho člověka z Kojetína. Nebude tam vůbec nikdo a Lomeček bude uzavřený. Jsem kurva velmi zvědavý, co v tomhle místě Lomeček u Starého Klíčova vlastně zažije. Někdo to tam vlastní, někdo to tam má, já jsem tam byl v roce 2013. Proč se znova vracím na tohle místo, jako je Lomeček u Starého Klíčova? To teda kurva v žádném případě nevím. Ale vím, že mě čeká dlouhá cesta 20 000 km pochodem vchod.